uděláte, když se spíjete trenky. Sona, jo, ne! Ale že by si nemohl slíknout trenky. Sona, tam spíjete. Je. Jo, jo. A ty je nad hlavu. Jo. Yes. Láďa nemá trenky. Hodě ven, z bazenu. Já vyhoď tě. To je divný. Se mi nějaký líbí. Pojď pár, se možná s jednou pivu na Milona Hex. Může, jak tohle bys měl se. Hladě, a jak teď vyřešíš? Já jsem si dneska, dneska odpovídala a krytrenky. Já jsem si nespoň vytíci. No, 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 já si tam prostě pěknu smotnou z nosa, ne? A co jako? Hladě, bez trenek, no. Počkej, Hladě nemá trenky. Ježíš, tak se podívej. Ale ne, je to krknutí. Ne, ale říkal jsem něco jako... Na, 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 na. Jak to je? Ale jako jsem začal smát. Tady jsou vždycky ty horory, jak se to půjčí na to, ne? Jo, tam přijde na to. Jo. Já tam je ty páry vždycky, že? Aha. Jaká musí být? Já z toho pliva pěkně kakám. Jo. Já to baví, já musím. Soušková hodu dneska. Soušková, tak já pivo. Aha. Ale i díky tomu vyvíjí příjmení, jinak nikoho nevím, sorry. Já jsem tady zrovnočku určitě. Neúlá. Ale stejně by se to tady zhodilo s studničkou. Hmm. Udělám, říkám studničková, či jsou to... Jmenuje se Zdeníčka Studničková z Karcnáne a Tomas. Soušková! Studničková, jak by to napadlo? Byla jako studna. Studnice moudnosti. Láďa rozpovědnice. Teďka. No matter where we go, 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 no
počkej. Hlavně ty se sundáš. Vy skazujte taky. Co? Ty nás máš doložit taky sundá. Cože? Sundá? Jak sundá? Tak to nestane vládě, ale mě nevěděl, že se to sundá, že nespočíte, to bylo zamřel. Jo. Hele, tak my jsme počkej, nevodě, jak povíde. No tak jinak, za každý díl plavek jedna písnička. Ale! Měl jsem fakt velkou radost. Když jsem jel zpátky, tak už jsem byl strašně velkou radost. Ne, jako už tady tyhle ty poslední dny to byl fakt muka, Vlado. To už já jsem byla hotová. Já už jsem tady chodila a já jsem věděla, že když já vybouchnu, tak mu řeknu, mu dám takový název, že to uškodí mě a proto já jsem se jí držela, chápeš to? Ale řeknu ti, nedokázal jsem, tak já už jsem to potom tak ani neto, ale nerozloučil jsem se s ním. Já si... ne. Proč? Nemohl jsem. Nemohl jsem. Měl bych, ale ani tady jsem mu nedokázal podat ruku, ne. Stoupnul jsem si ze slušnosti. Bylo to blbý ta moje otázka, Vlado, protože mě to... Ne, mě to, ale byla si strašně tvrdá. Mě to rozhodilo hrozně to. Já vím, no, ale byla jsi hodně tvrdá. Mě překvapuje ta jeho drzost, Vlado. Já když jsem tě viděl tam, tak to bylo taková tvrdá. Ne, já byla strašně vytočená. Jo, a... Já ti říkám, jak to na mě působilo. No. No, já ti říkám, že já jsem tady seděla a on mi... Já myslela, že normálně mu podám ruku, tak jako to je slušnost, že jo? Rozloučit se člověkem podáním ruky, to jsem udělala i s Romanou, jo? Ale aby mi dával pusu, když ví, že mě nesnáší a včera mi tady cpe nějaký kraviny do hlavy a bere si mě do huby neskutečně. Na každý díl plavek, písnička a já do toho jdu. A oni už tam jsou bez plavek. A kdo to řek? Nikola. I horní, i dolní díl? Za každý díl plavek. Ale když to udělám, já si jdu pro plavky a udělám takhle. Se zvědomá, jestli mi upustí. Žehne, blázen. Kastroly ven zase. Vladu, nechceš taky sundat plavky, když už si stejně ukázal Lemura a Církev Bratrská, už ti to stejně neodpustí. To není sranda. No já vím, že to je vážná věc. Oni asi nemají, asi no. Neukazují nikde. Hele, ani ty doma to takhle, manželka. Ty to nejseš věřící, tak ty to nechápu. Já jsem věřící jo. A já věřím v sebe a v Boha, protože jo. Jsem měla to, ale nejsem ale nikde žádný něco sektě, jiný. Vlado. To není žádná sekta, ta je od roku 1920 tady tohle. Vlado, úplně to. Proč si to tak prohlížíš, ta hra? Že by bylo zajímavé, kdyby vymysleli reality show a udělali ji takhle, jakoby v velikosti hradu, takhle, jak je třeba ty čtyři, jakoby tady ta terasa a bylo by to jako hrad. Hustý, ne? Pevnost bojár. Ne. Já už ne, já už já jsem nejdu. Teďka byl. Růžina zase bude zítra litovat. Když jsem tě volal, aby si šla, tak si nešla. Já chci jít do vody, ale chci jít s plavkama, já nechci dávat plavky dolů. No tak běž s plavkama, ale ti nikdo neříká, že musíš dát plavky dolů. Já jsem, oni říkali, za každý díl plavek a já jsem dala díl plavek. Tak si obleč 6 plavek. Vem všem plavky a obleč si je. Ježišmarja, zase tam budou plavat samý kachny a lemuři v tom bazénu. Kapra tam ještě chtěl dneska dát ten Tomas, on říká, jo, tak jsou... ho dáme do bazénu. Tak to je prdel, tak je to jedno. Ta-da. Jsou ve vodě, že jo, tak...
Tudu. Down. To je Kurt Cobain, Nirvana. S tou Courtney Love žil, jo? Tež taky se oddělal. Taky drogy. Taky 27, viď? Jako Amy Winehouse. Ježiš, to mě bylo hrozně líto, když ona... Jo. Protože já miluji hudbu 60. let soul a tady to, a ona tohle dělala. To taková škoda. Všechny se mi líbily její písničky. Já mu nejradši Valerie. Já všechny. Ona vlastně i ten styl 60. let všechno nosila i v tom stylu. A vlastně ona vlastně spopularizovala znovu tu hudbu. No. Proč tam nesítí, jo? Normálně mi to bylo strašně líto. A Whitney Houston mi byla líto. To je hrozný, já si pamatuju jako malej, když Whitney Houston měla tu ten klip, myslím z 87. nebo kdy zpívala v té mlze, jak byla a v těch šatech. No, jako tehdy před 20 lety, když šel Osobní strážce. No, to bylo... To byl film. Hit, mega hit. Ty si to pamatuješ, to si nepamatuješ, ne? Tak já to znám, ten film. Ale já si pamatuju, když to bylo v kinech, hele, a ten hit, ten se hrával všude. To... Bylo jako Titanic, My Heart Will Go On. No. Máš ráda romantický filmy? Mám ráda Titanic. Pretty Woman taky. Osobní strážce. A Ducha. Já mám ráda Ducha s Patrickem Swayze a Demi Moorovou. No. Jak je tam ta Whoopi Goldbergová, jak ta vědma, tam je bomba. To je super. A Sestra v akci. Ona za to dostala Oscara, to víš? Já vím, no. A jako to bylo fakt dobrý. Sestra v akci se mi líbí. Třeba co se mi nelíbí, tak je Policejní akademie. To mě moc nebere. Mahony a Ale můžu ti říct, že byl rok, to bylo, když jsme se spolužečkama šli jsme do kina na Sestru v akci. No, Sestra v akci, to mám ráda. Co mám ještě ráda? Válka nevěst, to asi neznáš, to je tak 3-4 roky starý. Já mám ráda spíš scifky. Jakoby třeba Den poté, znáš Den poté? Mm-hmm. To se mi líbí. Pak se mi líbilo Jádro, Armagedon a tyhle ty. Pak se mi líbil Mars útočí. To je dobrý, jak ta blondýna měla ten drdol a byl to ten z Marzu. Jo, Marzu. A to bylo dobře udělaný. To jako já nemusím moc takovýhle komedie, ale tohle bylo dobrý. Teďka jsem, jo, Drtivý dopad se jmenuje, jak tam hraje ten Elijah Wood, ten jak hrál v tom. To se mi taky líbilo. Prstenů. Viděl jsi Jádro? Vlastně to je film taky sci-fi o tom, že se že přestane fungovat magnetický pole. Slyšel jsem padají o tom. Padají ptáci normálně dezorientovaný, narážej. A je to vlastně tím, že se přestalo točit zemský jádro a oni tam udělají nějakou jakoby... A ty lidi se začnou vznášet a všechno, ne? Ne, právě, že napřed začnou lítat ptáci, narážet do skel a tak. Lidem vyplynou kardiostimulátory, všichni, kdo mají kardiostimulátory, umřou. Prostě magnetický pole je narušený. A je to tím, že se přestane točit zemský jádro a ta planeta prostě nemá to, co má mít. No, zdroj tepla a tady ty věci. No, to potom začnou právě tyhle katastrofy, ale oni mezi tím sestrojili, jakoby ono je to jakoby vrták a v Mariánském příkopu to spustí, protože tam je nejhlubší místo na světě, spustí to do toho, do té zemské kůry, ono to provrtá, je tam nějaký laser danej, prostě sestrojilo to pár lidí. Jakže se to jmenuje ten film? Jádro. No, povídej. A pár lidí vlastně
do toho nastoupí, je tam nějaký prostě astrofyzik, je tam chlap, který jakoby je přes tady ty lasery, protože oni to testují v Utahu, ten laser, jestli prostě, když se zapne, tak jestli probourá ten kámen, že to používají na rozbíjení žlučových kamenů, ten laser. No. A oni tam rozbourali mají skálu, díru do skály, mají úplně prorazili tunel. No takže to tam dali na to, vlastně na ten čumák toho přístroje, nebo ty kosmické lodi, nebo kosmické lodi v úzovkách, jakoby prostě loď do jádra. Prorazej zemskou kůru a jedou, pak je to tam něčím nese, prostě tam máš nějakou fyzickou dobrá vlastnost. Dobrá pohádka, no. Ne, ale prostě mě se to hrozně líbí, tyhle ty filmy. Víš co, protože ty nevíš, co je tam možný. Zatím je prokopaných kolik 12 kilometrů zemského povrchu. Možná už víc, tak... A právě mě se tady tenhle ten film hrozně líbí, jako. A... Oni vlastně přežijou jenom dva z těch všech lidí tam. Takže to... Co ten Armageddon, ten mám hrozně ráda. A pak mám ráda Pearl Harbor. Ben Affleck. Josh Harnett. No. Pearl Harbor, co mám ještě ráda. Já třeba sbírám filmy a já když se... Ty DVDčka v těch papírech, ne? Jo. Kupuješ. No. Někdy mývají dobrý, no. No, mně se stalo, že mě třeba nikdy nehráli. Já jsem je koupila, prostě to se mi taky stalo, naštěstí teda snad jednou akorát, ale většinou mi to vyměnili teda. Jo. Jednou mi nevrátili to, ale... A ještě něco jsem si tenkrát koupila. Ještě něco jsem si koupila nedávno. Právě na tomhle DVDčku v tom papíře. Já třeba, víš, co mám rád, třeba detektivky z těch 60. 70. let. Jo, ty s Marvanem s Hrušínským. Ne, ještě později. S Hrušínským a to, neopravdu detektivky, ty byly dobře natočený. Jo, ty vraždy. Na kolejích čeká vrah. Nebo, jo, jaký tam našli za těma kolejima v tom křoví. Jo, ale spousta takových bylo. Ještě když Karel Heger, když hrával v tom a hrával detektivy, výborný tyhle ty byly. Ale celkově jako a ty stopařky, jak se to jmenovalo? Smrt stopařek, a to je podle skutečné události. Já vím, jo, jak je tam povezlo do toho lesa. A dneska, když to vidíš, samozřejmě ty figuríny je vidět, že jsou to figuríny. Ale je to perfektně natočený. Hmm. Viděl jsi třeba film Kajínek? Jo, a mě to nebralo. Mně se to hrozně líbí. Mně se to fakt strašně líbí, mně se líbí ta Wilhelmová. Já jako na současný herce moc nejsem, ale tady v tomhle se mi fakt líbí. A co se mi líbilo, Román pro ženy? Vím, Stašová tam hrála. Nepodceňuji IQ svojí frndy. Tam nehrála Stašová, Stašová hrála v Románu pro muže. Balcerová tam hrála. Stašová hrála v Románu pro muže manželku Bolka Polívky. Jo, Balcerová tam hrála. Polívku mám třeba ráda. Macháčka. Trojana. Co se mi líbilo, Perfect Days, třeba s Vojtou Nevadí, Kotkem. Nevadí, že si hraju s tvým hradem. Jo, to nejsi. Nevadí. No, i kdyby si hrál s jejím hradem, tak jí to už nevadí. Já, ale teď je gól, jako já, jak tam vidím to, tak já to nevím teď. Protože blbě vidím. Ty jsi slepý jak borůvka. Ne, já to vidím rozmazaně trochu. Třeba ten, jak má ten sob, jak má ten svetr, tak vidím nějaký kostky, že má rozmazaný, ale rozmazaně. Je to kostkovaný, no. Ne? No Perfect, když jsi viděl, tam hraje Chilková. Neviděl? Vlastně ona má kadeřnictví. Kolik jí může být? 40 ženská. Mně se líbila Chilková, když hrála v tom Žena z domu smutku. Jo. Tam hrála výborně. Mně se líbila Hrzánová a Geislerová v Requiem pro panenku. No Hrzánová byla úplně perfektní tam. Originál, no. Malý budžet, když hrála, když jsem viděl tu divadelní tu. A co ještě z těch českých? Nevadí, že si hraju s tvým hradem. To je můj silikonový hrad. Nevadí. To je dobrý, že jsi se ta před chvilkou Sabina, tak se ptáš tady. No, a to víš, že Castello znamená hrad? Castillo.
Když umíš dobře řeč cizí, když všechno, co tady je, popíšeš všechno v tom jazyce. Mm. Ty máš jednu smůlu tady v té soutěži, víš kterou? Že nejsem na ženský a že mě nemůžeš mít. Tak to jsem nepochopila, tohle, Vlado. No tak, já si střílím, potřebuji si to. A co bych s tebou dělala? No, co bychom asi dělali spolu? No, Lukáše bys nechala. Pásla bych s tebou křesu. Lukáše bys nechala. No, to určitě. Se mnou bys mu zahla. Teď já lovím vlastně ty celebrity, vidět, jak mi tady furt Tomas spal do huby. Ne, poslouchej. Ty, podvedla bys ho se mnou. No. Mně by to bylo šumák, to by pak taky, pak by ho se poslali. No já už ho tady očekávám, já už furt čumím na ty dveře. A bylo by tady trio. Proč brečíš, Vlado? Romano, pojď sem. No svlíkej se. Jo, ty se jde svlíkat. Romana jde ukázat kastroly. Vlado, čeviče, co z tebe někdy vypadne, já se sama divím, jako. No, jako sama bych byla zvědavá, kdyby jsem poslala Lukáše, jak by se mi skřivila huba. Jenže jak to mám vyřešit s tím spolkem? Běž už s tím spolkem do prčic taky furt, tvůj spolek. Proč brečíš, Vlado? Protože mi nevěříš. Nevěřím, protože jsi starý kremelec. Mě se teďka ranila. Jo, já myslela, že jsem tě ranila, že bych tě nechtěla. Já ti teda něco řeknu, ale... No, to mi řekni. A radši ne, tebe to stejně nezajímá. Řekni to! Já už jsem moc unavený. Ne, řekni to, dělej. Au, to bolí. Dělej, řekni to. Víš moc dobře, jak jsem potom lačná. To je právě ono, o tom spolku jsem ti zase chtěl říct. A já ti na spolek prdím furt, to jsi chtěl říct něco jiného. Spolek si strž za klobou furt. Tak se zeptej Zdenky, ona to bude vědět. Já ti na spolek prďákuju. Prosím tě, víš, co se mi stalo? Já nevím, jestli tě to zajímá. Nezajímá. Já jsem se sprchoval a omylem, byla i u toho pája, omylem jsem byl nahej, dole, jo? A já právě, jak jsem u Československé církve bratrské... Omylem ti praskla gumou spaněl. Počkej, u Československé církve bratrské, tak mám strach, že mi kvůli tomu vezmou členství. Ne, to není sranda, to je fakt. Ta si ze mě tady Eva trousí a já teď nevím, jak to mám vyřešit. Že se ti lesknou oči jak psí kulky. Nelesknou. Lesknou? Ne. Vlado, já to vidím, jak tam máš ten krmelec normálně a já jí to furt budu spát, i když ona ví, že je to kravina, tak já jí to furt a furt to budu zkoušet. Co si myslíš, Zdenko, o tom? Co? No. Co říkala? No. A ty myslíš, že mi to vemou? To ale špatný. Já si myslím, že ti napřed ho ufiknou a pak ti vemu ještě kartičku. Co ty myslíš, Vlado? Protože jsi udělal velmi silný prořešek. Kdo to zařval? Který se neodpouští. Vlado. No. Normálně co z tebe někdy padá za kraviny a nestačím zírat. Jak ty tohle můžeš vymyslet? Takovou bejkárnu normálně, takovou blbost. Jakou blbost? Já jsem nic nevymyslel, já jsem ti řekl to, co jsem ti řekl. Prosím tě, když se v církvi dávají kartičky, kartičku máš do knihovny a ne do církve bratrský, to není, ty kelišovej. To máš furt, normálně členský průkaz. Ale prd. Ano, je to členský průkaz. Já mám členský průkaz do knihovny, když si jdu půjčit knížku. A když jdu do kina, tak mě tam přišel razítko. Já se budu muset to... A když jdu nakupovat do hypermarketu, tak mě tam nalepí bodík. To je členský průkaz. Prosím tě, to je úplně něco jiného. Tam chodíš a lepí ti tam body? Nebo co? Ne. No, prosím, zase si vymýšlíš. Co já s tím budu dělat teďka? Nic, no.
Pak se nezlobil, tak jemu ukážeš lomora ještě tam. Ještě tam. Prostý. To není prostý. Urážíš nás věřící. No, a když jsi věřící, tak vám máš v rozkroku něco jiného, než nevěřící, jo? Já nemám rád, když si ze mě někdo dělá legraci. A já to mám mít rád, když mi tady jsou rubu speš krmelec? Oči se ti blízkají a furt si říkáš, no já jí stejně, já mám jít, to stejně. Pojď, já už jdu do postele. A já budu taky. Dobrou noc. Dobrou. Jdu si vyčistit zub. Ty už máš čistý protézy? Dáš selskou mísu, jo? Lado, ty už máš vyčištěnou protézu. Do teďka. Je to ještě nějaký lovečák zde ní? Haló? Jo, ona nemá port, zase report, teleport, au! Sežeru ti kus. Lovecký salám. No! Bože, on jsi vylitá. Kdo si tam sundal plavky? Všichni, protože během je i Honza? Ten půjde taky. Ježíši Kriste, Sodoma a Gomora. No, a když frajeři mají jenom jeden díl, tak co mají sundat? Lemura? No, teď Láďa to sundal už. Ty vogo, Láďa tam má lemura a vejce naložený v bazénu, jo? Jo. Ty vogo. Pak vyzbírejte ty chlupy. I remember all my life. Vogu, já mám z té bundy fakt radost.
synagozy ven! Vládo, ať to slyším. To je dobrý tohle. Já ukážu taky prsa, chci písničku. Hele, já chci taky písničku. No, radši to nos. Já na tom si taky dávám pacha. No, to by nebylo dobrý, kdyby ho zebrali. Eriku Milona. Ještě bych se tam dopsala. No, ještě bych se tam dopsala pár hlášek. Ty, ale dneska, jak jsme losovali na ty klička. Hele, já Tomase.
teď ta Sabina Zdenku, teď Honza mě. To je náhoda, víš? To je strašná náhoda. A ještě jsem šel za kaprem, říkám, no. No, já měla Láďu a upřímně ti říkám, že jsem taky nevěděla, co tam mám udělat. Tak jsem to udělala kravatu do trička a smajlíka na zádu, jako co já bych tam měla udělat. Jdu se vyčůrat a jdu. Kdo sundal plavky? Tamhle sto, tohle sto. Tohle sto. Vlado, ty moje hlášky ti budou provázet ještě za 8 let. Ne, no tak to ještě pamatujou naše babičky. Ještě prababičky, Rakousko-Uhersko ještě. Já za to nemůžu, no, Vlado, jako. Já vím, že se spíš rozumím. Ještě poprosit, kdyby se zavřela pak do obýváku ty dveře. No tak to si píš, že jo, já jsem je teďka zavřela. Teď jsem je zavřela, on zase odebřel. Cože, co říkal? Že Láďa už hrál. Láďa už hrál. Oh, to je hrůzka, ty lemonaj s vejcema veřejně. Láďa už hrál. Láďa už hrál. On normálně ukázal, on si stop na výřivku. Normálně tam ukázal lemura origoš i s vejcema. Ty vole. To je nejvíc, Láďo. No, myslela jsem si, že je favorit týhle tý soutěže, tak už asi ne. Teďka už si to nemyslím. Zavři nás, Božo. Hodo Božo.
No Vlado, máš mi šolícha. Jsi normálně, já jsem úplně zničený. No to jsi teďka poslední pár. Jsou 4 hodiny ráno. To nejsou. Jsou, já se dívám. No jasně, a já jsem čínský boxer. Evo, můžu se ti něco zeptat? No. Jak myslíš, že to dopadne s tou církví? Věš, že s tou církví do prdele! No to myslím vážně. No jasně, a já jsem princezna Fantagiro. Ti dám. To bych aj uvěřil. Co? Že jsi Fantagiro. Ty jsi blbec. Ty jsi takový blbec. Proč? Ty si myslíš, že jsem si to vymyslel? Ne, Vlado. Já mám na tebe prosbu. No. Musíš se seznámit s Lukášovou mamkou. To je kdo? Lukyho mamka. Protože normálně s tou se počuráš, jako. Ty, když vidím, i čemu se směješ, když co já řeknu. Normálně, tak s tou budeš čurat magi v kostkách. S tou budeš mít ty tvoje záchvaty. Tyhle ty hejkající záchvaty. Já mám hejkající záchvaty, jo. Máš je. Zprostá. Mi hodí do huby. Jo, promiň. Máš takový hýkající. Evo, tak dlouho jsem neměl takhle pěkný den. Teda od určité hodiny. Skvělý. Je před 8 lety, viď? No, tady jsem šel se soupeřem, s kterým jsem silně nemohl. A tam před těmi 8 lety jsem s Petrem nebyl, víš? A v duelu jsem nebyl. S Hanzem jo, ale s Petrem jsem mýval největší konflikt a tady jsem měl právě s Tomášem a to, no. Jako Vlado, upozorňuji tě, že já už jsem předevčírem, nebo to bylo včera, jak mi to řekli u toho stolu. Já už jsem to měla na krajičku, už jsem měla záchvat a atomovej na krajičku. Jako co, ten nevím. No, jak zase ty moje problémy tam začal vytahovat, protože on to vůbec neslyšel, že Zdena mu to nějak zreprodukovala štěnice, viď, a to. Jako tam to, co máš ty. Jo, a zase to vytahoval. A já už jsem byla, Vlado, já už jsem cítila, že už si s tím nakadím do boudy. Jo, už asi myslím, že vím ten moment. A vyprdla jsem se na to. A potom jsem přišla zvenku a Zdena se začne sex a psa, nějaký kraviny, tyhle ty blbosti, co tady furt meldoval Martin. Jo. A jako ona mi je jedno, víš, já si nebudu všímat, to prostě jako, víš co, mě to, jak oni si tam ukazují třeba lemury, vajca, kachny, mě je to úplně u zadku. Ale já dělám vždycky to, co chci, a ne to, co dělají ostatní. Víš, že mě někdo řekne, skoč z okra, tak já se stále sednu na zadek a jako vyskočím, jo, nebo co. Mě tam lákají to, víš, jo, já tady budu ukazovat si kachnu. A matku raní mrtvice. To je vlastně on, jak se loučil, já jsem se na něho nemohl dívat, takže já jsem se díval zase jako, že tam byl, tak jako tady teď, jak bylo v té televizi, ne, jak už jsem byl zpátky. Ne, já ale už bez posunku a už klepku, já jsem žádný posunek ani už klepek neudělala, ale nebudu skrývat to, že jsem byla ráda, že jsi přišel ty, že jo, tak jako co? Tak to já jsem byl taky, mě se ulevilo strašně, když se vrátila. No, jako. Takže já jsem, víš co, to je takový jako, že já dneska nikdy jsem si byl, nejsem ničím jistá. Já jsem ti byl tak na měko, dneska jsem říkal ty vogu já toto a potom jsem se nějak jakoby, protože když jsem viděl ty vaše oči, to je hrozný, jak ty emoce jdou, viď? No, já jsem na tebe skočila, až mě opovzal. Ne, já myslím, když jsem se loučil, víš, jo. Romana, i Niky, ty, A já si nic neudělám, Vlado. A Nikim potom říká, nebreč furt. A já říkám, ty vogo, brečet nemůžu, mluvit nemůžu, prdět nemůžu, no, já já jsem se potom, jako ještě než jsem odešel, já jsem se nějak to, ale říkám, no proč, to snad není možný. Protože jsem myslel, že to jako uhlídám, ne, ukoriguju, ale... Ne, já u toho prvního jsem ani nevěděl, jak mluvit. Ne teďka, jak jsem se s váma loučil a šel do duelu. No, a já u toho prvního duelu s Martinem, já byla hotová, Vlado. Já byla hotová. Stačí ti to? No, ale silný bylo a jak si byla to i po druhé. Ne, po druhý mě loučení, jako to bylo takový, víš, že prostě jsem říkala,
Že jsem prostě, já jsem počítala s tím, že půjdu domů díky tomu úkolu. I podle toho, jak tady reagovali ty lidi, víš, ale prostě říkám, hele, tak Paša ten si tady válí zadek. Paša je kdo? Tomás. Jo. Paša si tady válí zadek, má na hubě klobouk, jo. Ten prostě všichni tady dělají něco a on tady furt něco nemůže. S tou sprchou mi vytočil, že byl úkol a zase tam nešel, že má rýmečku kašlíček. Ty Vogo, já tady mám záda bolavý a já tady šaškuju furt něco, jo. Aby se tady neseděla a já nesnáším být za chudáka, víš? Právě víš, co chci, já chci právě, no tak jako to by si měl dělat ještě na Slovensku, když byl ten Tony a měl nohu v sádře. Tak ten se snažil dělat, co to jenom šlo, ještě byl naštvaný, že tu sádru má, ten by mu řekl svoje. Tenkrát. Ale počkej, to jsem nechtěl, já jsem chtěl, že ten úkol, který budeme vymýšlet, by mělo být jako, že třeba ty namluvíš jednoho, já namluvím druhýmu a oni vlastně, aby oni spolu museli něco jakoby řešit, rozumíš? S tím, aby jim dvou nedošlo, že my víme o těch dvou a ten dotyčný si bude myslet jenom o tebe a o mně, chápeš? Jasně, no. Aby ten úkol měl zase něco, aby bylo jiný. A teďka prostě do tady tyhle, ty, jakoby do tohle, jak si to myslím, teď vymyslet něco, protože tím se dá zamaskovat, protože už jsme jich vymysleli hodně, rozumíš to? Jasně, no. Aby to bylo. A tohle mě vrtá hlavou a něco na něco musíme přijít. A bylo by to dobrý, co? Chtělo by to vlastně Romanu přesvědčit na to, ale ne jako, že bys jim řekla, že úkol, aby prostě vůbec nevěděla, že to je úkol. Hmm. A už mě něco napadlo. No Romana teďka je úplně jiná jako Vlado. Všimnul se z toho? Ona je úplně taková... Ne, mně přijde pořád stejná jako... Mně přijde, jako, že největší kámen ze srdce. Jako jo, ale ona to viděla jako to, co to je jasný. Hele, to je to, ale jako dneska jak mluvila, nebo ne, když to byla výzva včera, tak ti můžu říct, že byla pěkně ostrá, ale bylo to sex sakramensky krutě upřímný, jak to řekla. Ale já, Vlado, já jsem dneska... Ale bylo jako, to drsný teda. Jako. Já jsem taky možná to na tebe působilo drsně, ale já jsem se na to chtěla zeptat, protože mě nejde do hlavy. Mně to nejde do hlavy, Vlado, chápeš to? Ty, když prostě se s ním nechceš rozloučit, tak tu prdel ani z toho křesla nezvedneš, chápeš to? Jo, a to prostě je vidět, že ty si stojíš za něčím, že máš nějaký názor a že nezměníš, jo. A u něj bylo vidět, jak je falešnej, že tady všechny objímá, všem dává pusu, už i u toho golema. Já jsem nevěřila vlastně očím. A dneska, já už jsem mu řekla normálně, ať mi to pusu nedává. Bylo to blbý? Já ji prostě nechtěla od něj, jako. Mně je to odporný. Ne. Já jsem nemohl mu podat ruku, já jsem fakt nepoužil, ne, bylo moc. Když jsi seděl vedle mě, jestli bylo ode mě jako moc drzý, že jsem mu řekl, ať mě nedává pusu. Ne, to ne, ale já jsem ti řekl, jak na mě to působí. Já myslela jako u toho loučení, ne teďka to, co jsem se ptala, když jste byli už ve studiu. Protože jako když nechci, aby mě to pusu dal, tak přece nebudu dělat jako, že ho mám ráda a nebudu objímat, když ho nesnáším tady. Zase mě šťournul někam a jsem ráda, že je pryč. Protože to by bylo ještě horší. Nedej Bůh, ještě by tady smrděl 14 dní, no to bych já se bojil. No jenže to je právě to, že co když ho třeba dají na žolíka zpátky. No to snad ne. No možný je všechno. To by nám tady zase zahrál nějaký divadýlko, tentokrát hodně. Asi jiný. To mi raně mrtvice, to ti říkám, Vlado. To nejsi stejný z jejich těch. No jako já jsem rád, že dneska tu není, ale víš co. Tady už nevíš nic. No to je pravda, ale mě by, jako Vlado, já bych to fakt nevydejchal. No já ti přiznám, že to infarktový stav. Já už měla infarktový stav, Vlado, když jsem se vracela z toho druhého duelu. Já jsem včera dokázal pochopit paradoxně všechny strany, když vykládali. Dokázal jsem pochopit Niky, dokázal jsem pochopit prostě všechny strany najednou. To bylo zvláštní, a ne, že by to byl pohodlný, ale dokázal jsem to pochopit. A to Niky jsem taky chápal, když byla na mě naštvaná, ale chápal jsem. Ne, my jsme si vyříkali třeba i to s tím těhotenstvím s Nikolou včera, venku. Jo? Což bylo dobrý. A jako stejně si všechno uvidí až venku. No já jsem tady s tím těhotenstvím, myslím si, že jí to už došlo, že se s tím smířila, jako, že to byl prostě úkol a asi, no.
Já myslím, že ona už to vzala. Prostě je to tak, jak to je. Že já jsem jí řekl, že prostě, že už to prostě zašlo někam, kam to nemělo, ale že prostě nebylo to v tom. Ne, já jsem ona, si myslím, pomluvila. Že ona už to chápe. Já jsem se jí mluvila několikrát, jako, protože ona jediná byla ta, který jako, u který to začalo dál, než u jiných, že jo? Jo, ale pak už jsme v tom úkolu, víš sama, že už potom to... Ne, ale víš co, já, Vlado, já jsem šla do toho duelu a říkala jsem si, jako, prostě, přece, spíš jsem se uklidňovala tím, že přece lidi tady nenechají někoho, kdo tady akorát po každém řve komanduje a papouškuje názory, než já někoho, kdo tady něco vymýšlí a dělá, víš? Já jsem jako... tak unavený, s kým jsi byla teďka v duelu. No s Pepou. Jo. Víš, a prostě, navený, já jsem se uklidňovala vnitřně tímhle s tím, jo. Ale stejně tam jdeš a já si vždycky radši ordinuju tu horší variantu. Jo. Jakože prostě půjdu domů. Jo, protože to už prostě nemůžeš být zklamaný. Ale když si ordinuješ to, že jako, že prostě postoupíš do týhle, že ho převálcuješ, tohleto já v životě nedělám. Tej tohleto. Protože to se nevyplácí. A já prostě jsem taková, že spíš jsem si vždycky nabila hubu, než aby jsem prostě v něčem vyhrála, víš, nebo to, jako já prostě vždycky jsem, když jsme měli třeba nějaký turnaj nebo něco, víš, i ve škole a to, tak jo. Jsem byla třeba v půlce nebo předposlední, víš, nebo tak. A nikdy jsem nic nevyhrála. Takže proto se radši odvinul tu horší variantu. Můžu ti říct, že s Josefem to pro mě bylo jako psychicky dost těžký. Jo, takže já, a jestli půjdu ještě dvakrát do duelu, tak už mi cvakne v kouli. Možná, že už bude stačit jenom jednou. To je zase nějaká zima. Mně není. Mně jo. Čekaj, já ti dám nohu k tobě. No protože ty... A ty hodně riskuješ, nezapomeň, že jednou budeš chtít mít děti. No já mám zrovna... zamražené děti, Vlado. Cože máš? Zamražené. Co to je? Vejce zamražené. Jo? Mm. A kde je máš? Jak jsem dávala ty vajíčka, že jo, ženským, který nemůžou mít děti. Mhm. Jich moc spoustu. A ty takhle daruješ? Mhm, protože moje kamarádka, ona mi na to přivedla, protože ona se snažila 3 roky s přítelem právě s tím, jak jsem ti říkala, že s ním byla 10 let, víš? Mm-hmm. A on potom, když už byl na tom umělém oplodnění a tak, a čekal, jako jestli se to vajíčko ujme, ono se ujelo a ona potom nějak potratila a on se na ní vyprd. A začal se tahat s její kamarádkou, která měla manžela, nebo prostě byla s partnerem, se kterým má 3 děti, mm-hmm. s Italem. No a s ní se udělal 4. a tu moji kamarádku podle kyselinou sírovou, když se rozcházela. Jo, jsi mi říkal. A pak měla to auto na té motorce a to. No a ona mě právě na to přivedla, protože byla někde v Krči v nějakém sanatoriu. A ona mi právě říká, hele, prostě tam chodí jako holky jako darovat a to. Nechtěla bych se zkusit, protože ona věděla, že chodím darovat plazmu od roku 2009, co jsem chodila s tím Petrem, jak jsem s ním snoubena, a on byl zdravotní bratr a on mě na to přitáhl, víš. Takže já se rozprávám na orgány takhle. No a ona prostě, když jsem viděla jí, víš, jak byla zdrcená a to, že se to vajíčko nechytne a tak prostě, tak jsem tam šla jednou, no a pak jsem byla ještě párkrát a prostě tam potom ležíš s těma ženskými na tom pokoji a říkáš si, ty jo, tak oni mají všechno, oni mají manžela, který je miluje, mají peníze, mají baráky, mají auta, ale prostě nemůžou mít dítě, že mají prostě třeba neprochodný vajíčníky nebo mají špatný své vajíčka a tak. Jo, nebo prostě ty nejlepší léta věnovali práci a kariéře a teďka už ty děti mít nemůžou z vlastních jakoby vajíček. No, když se tam posloucháš a vidíš ty ženský, tak si říkáš, ty jo, no tak prostě těch dárkyně je málo pořád na to, na ty příjemkyně, víš, že prostě pořád není dostatek. A oni třeba čekají v pořadníku na jedny vajíčka rok a potom se to nemusí povést, to oplodnění. Víš, že prostě ty vajíčka nepřijme to tělo, i když jsou prostě vybíraný podle krevní skupiny a tak. Na tom nastudovaný z internetu a i díky tomu, že jsem prostě takhle chodila
A jako je to masakr, no. In vitro fertilizace. Cože to je? In vitro fertilizace. Ježiš, to je strašný slovo. Introfertilizace. In vitro je jakoby in vitro, jakože to oplodní ve zkumavce, že to prostě bude vrou. Jako ten odběr samotný je v narkóze, takže já vždycky, jak mě najdu tý narkózy, to máš třeba na 15 minut a pak tě probuděj. No, ale prostě pak mám nafouklý břicho, jednou jsem měla hyperstimulační syndrom, že jsem s tím skončila v nemocnici, tam se právě se mnou Lukáš rozešel, když jsem byla na kapačkách. Jsem tenkrát myslela, že jsem zblázním, jako. Jsem podepsala revers a tahla jsem s hyperstimulačním syndromem domů, po dvou dnech. Jsem byla na Bulovce a to bylo masakr. To je co? Nemocnice na Bulovce. Ne, já myslím tam to. Hyperstimulační syndrom? Hmm. To je, že díky té operaci, že jsi vlastně ženská má v každém vaječníku jedno vajíčko, když má ovulaci. Uvolňuje se jedno. No a já díky tomu, že jsem si píchala hormony do břicha injekce, tak jsem mi v každém vaječníku udělal třeba 15 těch vajíček. Ježišmarja. A máš nafouklý břicho, oni ti to právě vezmou přes poševní stěnu kanilou, ti to odsajou v narkóze. Vím, co to je kanila, no. Odsajou ti to v narkóze přes poševní stěnu a potom, po té operaci, vlastně to je na 15 minut, se zbudíš, 2 hodiny tam ležíš a máš nafouklý břicho. Mm. Jo, protože je to prostě po zákroku a to takhle je. Mm. No a Potom jakoby jdeš domů a máš pít mléční prostě nápoje a takhle, mlíko mít. Mm. Protože ti chybí bílkovina, jíst maso. No a ještě si pícháš takový injekce na ředění krve. Mm. No a to já jsem si dělala, ale dostala jsem hyperstimulační syndrom. Což znamená, že se tě voda z krve dostává do břicha a ty máš břicho jak pátrací balon nafouklý. Ježišmarja. Takže já jsem byla několikrát, ale tenkrát prostě jsem byla nějak vynervená z Lukáše a to. Mm. No a kamarád mi říká, hele, jsi nějaká bílá, a to můj nejlepší kamarád Maty, mi říká prostě, že jako co mi je a to, já říkám, hele, jo, mě si točí palice normální, něco se děje, něco je v pořádku, on, tak pojď, jedeme normálně na Bulovku. Tak mě vzal do auta, jeli jsme na pohotovost, já bez ničeho, že jo, já bez věcí, říkám, jo, to bude dobrý, že jo, to rozchodím, dobrý, no, tak doktorka mi říká, že mám hyperstimulační syndrom 2. stupně, což je takový střední. No a že tam zůstal, že mě tam nechají přes noc. Takže jsem volal Lukášovi, ten byl někde na Coca-Cole, tam v takovém baru v Klecanech. Takže Maty jel tenkrát za mojí spolubydlící, vzal tam věci, přivezl mi je. Pak mi je přivezl ještě Lukáš další. No a druhý den tam Lukáš za mnou přijel, říká mi, jak s Karilou v ruce jsem tam za sebou tahala ten štendr. A říká mi, no jo, tohle, víš, já chci být sám, já si chci užívat, no takže je konec. A já vypadni, okamžitě odsadě vypadni. Já jsem mu přerazila tím stojanem. Jo, to bylo něco neskutečného. No a samozřejmě jsem se nemohla ani vyspat pořádně, že na té vysoké postele to bylo něco strašného, to byly nejhorší moje 2 dny v životě tam. Jo. Teda co se týče doktor, nejhorší dny v životě jsem měla před rokem, ale jako tohle bylo masakr. No, přijela jsem domů, dala jsem revers. No a samozřejmě on věděl, že já nemůžu nic dělat, že za normální okolnosti by jsem utekla z nemocnice, že já naháněla bych ho někde a víš co, prostě něco by si dělal. No a s takové blbou výmluvou tenkrát, to jsem říkala, jestli jde k šípku, no ale prostě furt to nějak spoutáhneme, že no, tak uvidíme, jak to bude, až vylezu odsaď venku. Myslím si, že tady jsem udělala taky nějakých pár věcí, které se mu asi líbit nebudou, třeba jak jsem dělala ten striptease, jsem si pod prsenku a taky to sranda, nic jsem neukázala. A jako co, ten tam ukazuje lemury s vejcima, tam hází venku a lemury s vejcem. Ježišmarja. Já už nepobírám, hele. Dobrou noc, kotě. Dobrou, okurko. Neříkej mi okurko. Ale prosím tě.